šéfe, abych vám oznámil, že náš klub dnes navěky opustil sir Charles Edward Maybridge. Účet vyrovnal? Ano. Zaplatil sumu dokonce mnohonásobně vyšší. Důvod? Sir Edward zkrachoval lidsky, ne ekonomicky. Naše služby považoval za neocenitelné. A co noví hosté? Dnes přijede madame Collinsová, zkrachovalá autorka detektivních románů. Její smrt bude jistě pro mnohé šokem. Počet hostů celkem? 5. Dobrá. Další hosté ať odplouvají a připlouvají pouze podle mých instrukcí. A vyžadují 100% úspěšnost. Jistě, madam, samozřejmě. Velmi rád jsem vás slyšel. Ještě se vám ozvu. Naschledanou. A co chlipat, Roberte? To si zapomněl. Mám pro vás, pane, zprávu, která vás jistě potěší. Váš přítel je na mizině. Alfred Čechura zkrachoval. 17 milionů dluhů! Bankrot? Já ti dám, laciný slony! Já ti dám výhodná koupě! Já ti dám 17 milionů výhodně půjčených! Skončili jsme spolu, Alfrede Čechuro! Je konec! Smyte! Šluz! Konec! Zadrž! Pro boha, Evženie! Ach, Ervíne, 11 bankrotů za 10 let, to bys tím nevydržela ani svatá! Líbí se mi, má drahá Evženie, že jsi dodržela slovo. No, neříkala jsi snad, že pokud ještě jednou ten smolař zkrachuje, půjdeš od něho? Odejít? Víš přece, jak mě miluje. Nikdy se mě nevzdá. No, dobrovolně nikdy. Ale stačí jen jeho podpis? A už ho nikdy nikdo neuvidí. Nikdy? A nikdo. A naste další šamposy! Vetni kariáru! Vemni špajskartu od vrchu až dolů! A všem dámám v lokále přineste květiny, růže, ale takovýhle bugety! Vy jste ale štědrý dědulí, deček. A jen jestli máte z čeho brát. No to píše, jo, děvčátko, to píše, jo. Samá výhodná koupě. Opravdu? Milionový obrat. Chystá výhodný obchody. Oh. Pohádkový zisky. Tak to opravdu rádi slyšíme. Tak jo. V životě jsem ho tu neviděl. Ale představil se jako bankéř Hugo Čížek. Hugo Čížek. Prominutím, pane bankéři, ale čeká vás nahoře žena, prý manželka. Evženie? Pro boha, jak mě tady našla? Řekni, že nepřijdu. Běž! Jistě. Děvčátka moje, musím se bohužel rozloučit. Ale kam pak, staroušku, kam pak? Přece byste tady nenechal takový kočičky. Ano. Ne, hlas mého srdce volá, víte? Bohužel tomu já nikdy neodolám. Papa, papušky. Ne. No když myslíte. A máte pravdu. A máte pravdu. Jdeme. Prosím. Pardon, pane bankéři, váš účet. Účet? Nemám rád účty. To jsme pochopili. A víte, proč nechce postoupit tuto nepříjemnou povinnost? Protože jeho solventnost je nulová. Cože? Teď už se nám nikam neschováte. Pane bankéři Číšku. A nebo snad Čechuro? Feš. Končit s obdivem, dámy. Ten, kdo neplatí dluhy, patří na policii. Tak, pane Čechuro, půjdem. Správně. Dovolíte, prosím vás. Prosím. Paní! Ne, Alfredo. Evženie, promiň, ale nějak se mi zachtělo prchat.
Co ty vousy, pro boha? Ale dobře, tady mě, věřte, že tady stojíte. Honí mě, věřte, rychle, pojď. Nerozumíte, tamhle je. Kdybyste koupil tu pitomou továrnu na hračky, nemuseli jsme teď prchat jak šílenci. Tak ji neměli prodávat tak lací. Čekuro, stůj! Pijáku, přední! No tohle, kde jste se tady vzali takhle jednou? Chceme tě vzít na pořádný flám. Skvělý nás, co mi patá kvěřitele, dělej! Stůj! Postavené! Policie! Chyťo! Chyťo! Já se stavím vlastní! Já jsem si chtěl tom šantánu vyhodit trošku z kopítka. Říkal jsem si 150 korun ti zbylo továrníku Čechuro, tak si je užiješ a pěkně do posledního halíře. Teda zažil jsem už hodně zkrachovaných biznismenů, Alfrede. 4 se zastřelili, 2 skočili z mostu, po 5 jako kdyby se slehla zem, ale ty? Pro tebe jako kdyby ty bankroty byly důvodem k oslu. Ne, pro mě největší vstí je štěstím v životě milující žena. A opravdu mi přítel, všechno ostatní je jenom pouhá hranice, nic milujete. Poslíš, Alfrede, říká ti něco Stevensův klub? To, že bychom tam jako pokračovali? Ještě dneska? No, Ne, ten klub je u nás, víš, v Anglii. Ty potřebuješ dovolenou, Alfred. No, přesně tak. Ty potom bankrotu potřebuješ načerpat nové síly, aby si znovu mohl vzlétnout k prosperitě. Po 11. miláčku. No, takže, drahí příteli, ať tě v tom klubu čekají věci, na které do smrti nezapomeneš. A klub! A s tím pitím se neupejpej, protože dneska večer všechno platím já. Policie? Nej tu policie? Ne, pojď! Nej jdou po mně! Jde pak! Nechte mě! Nechte mě! I jako chudý půjdu vzpřívený! To jsou věřitelé? Zase mi věřitelé podrážejí nohy! Přišli škemrat o peníze. Máš tady nějakou korespondenci, Alfrede? Myslím, že to spěchá. Musíš to podepsat. Teď hned. Alfrede! Růžová. Nesnáším růžovou. Podepiš. Podepiš! Na ty jsi moje molička. Podepiš. Alfrede, jméno mé. Bude mít smutný konec. Já tě miluju. Takže, Alfrede, jízdenka do Paříže, letenka do Londýna, 100 liber zápisného, no a pár liber kapesného. Taky tady máš londýnskou adresu jednoho mého přítele, který ti zapůjčí automobil na cestu do klubu. Ty si prostě musíš odpočinout, Alfrede. Vždyť jsi z těch svých bankrotů těsně před infarktem. A taky doufám, že si tam trochu užiješ. Víš, co myslím. Mimochodem, Alfrede, ten Stevensův klub, to je vlastně takový klub recesistů. Každý si tam dělá, co chce. Možná ti bude připadat podivné, až tam přijedeš, jak se ti lidé chovají, ale to je ono. To je ono. Tam neexistují žádné zábrany. Alfrede, vrátíš se odpočatý jako z lázní. Uvidíš. A co je důležité, hlavně se tam schováš před svými věřiteli. A před policií. Já vám to nikdy nezapomenu. Bohem, Alfrede. Budiš mu země lehká. Taky letíte poprvé?
No to nám teda co se pěkně začíná. Promiňte, pane, hledám Stevensův klub. Víte, podle mapy k němu vede tahle cesta, ale ta dost překvapivě končí ve vodě. Je, vy jste z klubu. Vy mě tam odvezete? No to je vymyšlený. Poslyšte, pane, vy jste moje záchrana. Dá se tam hrát golf? A co ženský, jsou tam? Nepustil byste sem trochu vzduchu, já tady nevidím žádnou kličku. Teda jestli si myslíte, že jste sem pustil ten vzduch, tak ten sem teda nejde. Nej to vadný. Prosím vás, slyšíme se aspoň. Nemám hlas. A fakt, že jsou Angličani dokonalí. Evženie! Haló? Dovolte, vážený pane Čechuro, abych vás přivítal ve Stevensově klubu. Snídaně se podává v 8 hodin přesně. Přeji vám příjemný pobyt. Haló, pane, prosím vás, kdo mě slíknul? Kde mám šaty? Kufr nevidím. Věci, na které se ptáte, jsou obvykle tam, kam se dávají. Ve skříni. A pane, halo? Ježišmarja, to muselo být hodně špatný pití. Tohle. McFarrell. Čechura. Upřímnou soustrast. Děkuji. Promiňte, prosím, ale jakou upřímnou soustrast? Je mi ctí, že vás poznávám. Mé jméno je Anthony Garnett. Alfred Čechura. Já vím. Dovoluji si vás ubezpečit, pane Čechuro, že váš odjezd proběhne jistě k vaší plné spokojenosti. Jaký odjezd? Já jsem sotva přijel. Doufám, že vám vše, co u nás zažijete, pomůže zapomenout na neradostný osud, který vás tak nečekaně potkal. Prosím? Snídáme přesně. Ovšem, poslyšte, pane Garnete, ten šíp, to je ale velmi nebezpečná zábava. To by klidně mohlo někoho i usmrtit. Ostra, lepka, mučící nástroje. Na člověka málem sáhne smrt.
Jinudy se do té jídelní nedá? Na smrt, pane Čechuro, je třeba si zvykat jako na přirozenou součást života. Ovšem, ovšem, ovšem. Poslyšte, pane Garnet, nestropil jsem včera nějaký skandál, já mám takový okno, vůbec nevím, jak jsem sem dojel. Zapomeňte na vše, co bylo, pane Čechuro, netrapte se už ničím. Vaše svíčka. O, děkuji. Teď už vás čeká jen to příjemné. No, tak, to jsem tady dobře. Dámo, pánové, náš nový host. Mohu? Dovolte, abych se představil, přátelé. Alfred Čechura, jméno mé. Obchodník, továrník, přechodně i bankéř. To vše střídavě dle přání trhu. Proč byla jeho pouť za životním štěstím nedokončena, vám zcela jistě napoví informace o zemi jeho původu. Pan Čechura je z Čech. Z Čech. Upřímnou soustrast. Už chápu. To je ten anglický černý humor, že? Představím zprava. Pan McFerrell, filozof, autor mnoha šokujících teorií, mimo jiné o kruhovém vývoji lidstva. Depresivní záležitost. John DeForest, premiér vlády. Ex-premiér, prosím. A zde prosím, madame Collinsová, spisovatelka. Collinsová? Promiňte, madame Collinsová, detektivky, že? Já vás čtu. Ano, to svědčí o vašem vkusu, pane. John Bixby, podnikatel v oboru soli. A za ním pan Andrej Čardinin, kdysi jeden z nejbohatších a nejmocnějších obyvatel daleké Rusy. Ty revoluce, to je mor. Dovolte, přátelé, abych vám oznámil, že na pana Billyho Schmelinga se již usmálo štěstí. Odjel. S Bohem, pane Schmelingu. S Bohem, pane Schmelingu. Vaši svíčku, pane. Prosím, pane. Teprve teď jste platným členem našeho klubu. Personál Stevensonova klubu vám k snídani přeje dobrou chuť. Ten obřad, to bylo opravdu dojemné. To se tady takhle loučíte s každým hostem? Až odjedete vy, hosté si na vaši cestu rovněž připijí. Takový už je princip činnosti Stevensonova klubu. Aby někdo mohl přijet, musí někdo odjet. Aha, takže pan Schmeling musel odjet, abych mohl přijet já. Je to tak? Musel být dohledu plný člověk. Byl. Proto zbankrotoval. S jistým smutkem musím konstatovat, že jste se ocitl ve společnosti samých až příliš ohleduplných lidí. A mě těší, když vzpomenu na hulváctví v Čechách. Ku příkladu madame Collinsová. Ta měla takový ohled na kariéru svého milence, že všechny ty jeho krkolomné detektivky vydávala pod svým jménem. Cože? To nenapsala ona? Ta je literaturou zcela nedotčená. A kdo byl ten milenec? Že psal pokleslý žánr? Promiňte, prosím. A mohl bych požádat o sůl? S ním opatrně. Přišel o všechny solné doly. Jakákoliv zmínka o soli ho vždycky takhle roztezkne. No ale jinak tady vaří výborně. Sem teď budu jezdit častěji. Cože? Vy věříte v posmrtný život? Prosím? Ptal jsem se, zda věříte v posmrtný život. I kdyby existoval na tenhle zdegenerovaný svět, mě už nikdo zpátky nedostal. Ale klid, klid, pane Bixby, je přece psáno, člověče, praxi a v praxe obrátíš. Ještě jsem neslyšel, že by se tenhle kruh některému člověku neuzavřel. Protože, vážení, kdyby byl nějaký život i po smrti, já bych se snad těch svých dluhů nikdy nezbavil. Přesně, dluhy i po smrti, ani nevíte, jak já vám rozumím. To je myšlenka, která občas postraší i mě. Hrozná představa. Posmrtný život, zaplať pánu, nesmysl. No pozor, moment, panstvo. Důkazem existence posmrtného života jsem přece já. Já jsem už třikrát byl po smrti. Dvakrát jsem byl pohřben a jednou jsem byl spopeň. O pravdivosti svých slov vás hravě přesvědčím, neboť urnu se svým popelem vozím zásadně sebou. To je od vás velmi milé, pane Čechuro, že jste nás chtěl pobavit. Jménem celé společnosti děkuji.
Musím říci, že mě vůbec nevadí, když se něco občas drobátko přesolí. Ono je asi lehčí trefit se do druhé koule, než do anglického humoru, že? Ale stejně, pane premiére, pardon, expremiére, ani ve snu by mě nenapadlo, že zrovna s vámi se budu věnovat téhle roztomilé francouzské hře v koule. To mě taky ne. Mimochodem, nedávno jsem četl, že se vám úplně kompletně položila celá vláda, to je pravda? Nejenom vláda, taky ekonomika, zahraniční politika, školství. Samý minusy. A nějaký plus by nebylo? Do plusu šla kriminalita. Taky inflace, nezaměstnanost, státní dluh. Ano, takový je výsledek mého mnohaletého politického snažení. Totální rozklad státu. Ale pane expremiére, přece jeden člověk nemůže sám od sebe takhle rozložit úplně celý stát. Tomu přece sám nevěříte. To by musel být ale jo šikovnej. Vypadám snad nešikovně. Whisky? Kdykoliv a rád. Jediné, co mi poněkud kazí náladu z mého blížícího se odjezdu, je toto skapalněné zrno. Opouštět ho budu opravdu velice nerad. Co pak? Játra? Končíte? Začíná. Jinak bych těch pár dnů tady stěží přečkal. Zkrátka, můj nový vztah k zrnu, to je mé jediné plus. Mysl rozjasňuje. Mou vládní politiku nejlépe analyzuje. Můj životní krach je premiérovo dílo. Jakou já měl prosperitu. Blahobyt! A pak přišel on a ta jeho vláda s tím parlamentem plným ulejváků. Takovýhle sešup! To všechno vzalo od té chvíle, co týhle zemi začal velet. Nakoukal všem, že je odborník, machr, geniální strateg a výsledek tisíce takových zkrachovanců, jako jsem já. Víte, proč se mi vyhýbá? To nevím. Protože jsem jeho špatný svědomí. No, prosím, přesolena. Všichni se přímo topí v soli a já? On se tam klidně spí, neřád jeden. Trpět před smrtí by měl, být solventní. Připlatím personálu, aby mu před odjezdem ještě pořádně zasolil. Gangster jeden! Ještě hru? Ne, děkuji, to stačilo. Omluvte mě, prosím. Rád bych se potěšil laskavostí, vciplostí, duchaplností a životní moudrostí i ostatních hostů. Jistě chápete. Jistě, jistě. Tak, soli zdar. No jen pojďte a hraběte si taky. Víte, co držíte? No co? Hlínu. Víte, kolik miliard lidí už bylo na téhleté planetě za celou existenci lidstva? Víte, kolik zvířat už tady s nimi žilo? A kde jsou všechny ty kostry, to maso? A kde jsou ty lidi? No, kde by byli, fuč? Ba ne, tady. Tady jsou. Možná, že držíte čísi ruku nebo nohu. Tohle? Kde pak? Zadek. Krásný dívčí zadeček. V historii lidstva byste ani lupou nenašel jediný světlý bod. Temná minulost, černá budoucnost. A teď v tom žijte. Když vás tak člověk poslouchá, pane McFerrele, tak docela snadno nabíde dojmu, že lidstvo na téhle planetě svůj nádherný život vlastně končí. No a nesnad. Kruh se zkrátka uzavírá. Začalo to opicí a teď se podívejte na některé lidi. Všiml jste si například výrazu toho z daleké Rusy? Ne. Z jeho očí i hned pochopíte, k jaké budoucnosti se lidstvo vykračuje. Propadený revoluce. Taky se tak těšíte? To víte, že se těším. A na co?
na co se máme těšit? Na vysvobození. Na co to? Člověk dře, aby měl víc než ostatní. Aby si žil. A když můj mozek a mé ruce obklopili konečně tohle tělo blahobytem, vystřelí nějaký holohlavý šílenec z křižníku a v tu ránu vám pod nohama seberou i židli, na kterou jste si stoupnul, abyste se ve svým vykradeným zámku oběsil. Každá revoluce, pánové, se dělá jen proto, aby se velkoryse kradlo. Ale až tam, až u něho dojde člověk spravedlnosti. Až tam vychutnám konečně radost ze života. Dej, pane, dej mi zapomenout na všechny tyhle urvaný chrapouny. Přijmi mne už a pak tenhle kulatej prd, co letí vesmírem, sežení plamenem. Vyhnat pak ale musí od svý brány každou tu chamtivou revolucionářskou duši. Jinak mu udělají převrat i v ráji nebeským. Vysvoboď mě už! Pef! Z křižníku vystřelili. Konec ráje nastolili. Tak, tak. Pěkný osud lidstva, co? Já v těch očích vyčetl hlavně to, že má poměrně hezký vztah k alkoholu. Vydává se za oběť říjnové revoluce. Ačkoliv jeho příbuzní zřejmě úžasně nadaní lichváři zbohatli před 20 lety právě na ní, nepak. Zdegeneroval z blahobytu, milý pane. A přesně tam směřuje celá tahle slavná civilizace. K degene? K totálnímu. Uznáte zajisté, že se jako filozof nemohu této neveselé cesty zúčastnit. Co pak mu to nesete? Vodka, 200 gramů. Ukažte, ten už má dost. Pardon, nejste v pořadí. No tohle? Copak tady se vodka vydává na pořadí, nebo co? Jistě. A kdo to určuje? No personál přece. Je naračte. O, děkuji. Já si myslím, pane McFerrele, že vy si to všechno trochu moc berete. Podívejte se, u nás v Čechách se taky chlastá o 106 a zdegenerovaní jsou akorát někteří abstinenti. A zbohatnutí nám taky nějak masově nehrozí, protože to, co se vydělá, tak stačí na to, aby se to s úspěchem dalo propít. Jestli smí něco navrhnout, přijďte k nám do Čech. My jsme takový trvalý ostrůvek duševní svěžesti. Možná vás překvapí, pane Čechuro, že jsem vaši zemi již navštívil. Docela nedávno. Opravdu? Silný dojem. A opravdu jsem měl v úmyslu se u vás jak si nadýchnout, osvěžit se, leč bohužel pravý opak. Poslední kapka se tomu říká. Takže, pane Čechura, Bůh s vámi i s vaší zemí. A přeji šťastný odjezd. Thank you.
Vždycky jsem se domníval, že smysl pro černý humor mají pouze Angličané. Poslyšte, pane Čechoro, opravdu vám připadáme jako lidé, kteří mají to nejlepší teprve před sebou? No jistě. Víte proč? Protože to nejhorší už máte za sebou. Lízli jste si dna, jak říkáte, a teď tedy pěkně vzhůru. Netáhnout za sebou tu kouli, která člověka drží při zemi, a pěkně vzlítnout to chce, a třeba až do oblak. Víte, přátelé, je třeba myslet na výšiny, na oblaka. Moje řeč, pane Čechuro, prostě nic nepitvat a zmizet. Přesně, přesně tak. Netrápit se minulostí. Co bylo, bylo, neřešit, zapomenout. Protože uvědomme si, přátelé, minulost prostě opravit nelze. Omluvte mou zvědavost, pane Čechuro, ale přiznám se, že by mě opravdu zajímalo, proč jste mezi nás přijel právě vy? No, proč bych si to jako neměl dopřát? Já jsem tady jenom tak, z rozmaru. Mě už to prostě přestalo bavit pořád vydělávat, chodit na burzy, do banky, přepočítávat zisky, když v tom přece není smysl života. Já jsem si řekl, dost, končím, už nechci ani korunu, mám všeho dost a jsem tady. No. Kuriozní důvod. Absolutní přesycenost? Ano, všeho a všich. Víte, mě už trošku ten mamon začal dusit. Ano, taky jsem se mohl dusit. Nebýt ovšem jistého politika a jeho zaručeně progresivních zákonů. Gratuluji, pane Čechuro. Takovýhle motiv příjezdu v dějinách Stevensova klubu jistě neexistuje. V tom jste bez pochyby průkopník. Děkuji. Doufejme, že i váš odjezd proběhne k vaší plné spokojenosti. Ano, tak odjezd, co pak odjezd, to by ještě šlo, ale... Ten příjezd, víte, to bude hrůza. Jenom, aby to nebolelo. No přesně, no, aspoň člověk věděl, co čeká předem, aby se mohl trošku připravit. To je právě to. Věčná otázka. A opravdu by vás zajímalo, co vás čeká? To je pro mě maličko. Velká prohra, finanční ztráta. Absolutní krach. Poněkud chmurná budoucnost. To byla minulost. Souhlasila? No, jste švorc, pane Čechuro, je to tak? Krucíte to na mě tak poznat, nebo co? No a teď, co vás může potkat? Smrt. Mord. Mord? No tak to je naprosto vyloučeno. Milostivá paní, mě z tohohle světa jen tak někdo nedostane. Já se chystám umřít tak ve 110 v posteli nějaký pěkný mladý milenky, kdo by mě, prosím vás, mordoval, věřitele, kvůli těm pár milionům. A pak já mám setsakramensky tuhej kořínek. To mě ještě neznáte, madam. Ale ano, teď už vás znám. Další odjezd. Pane Čechuro, chcete umřít ve 110 v náručí své milenky? Když nebude 100 leta? Tak vám nezbývá, než mě následovat. Jsou totiž situace, pane Čechuro, kdy přesvědčí pouze fakta. Ovšem upozorňuji vás, že se budete muset zachovat jako chlap. Já teda nevím, madam, co ode mě jako od chlapa očekáváte, ale radši si toho moc neslibujte. Helejte, nechte toho. Kdybyste jako chlap selhal, tak se odtud nedostanem ani vy, ani já. Proč ne? Tak to vezmeme po těchhle schodech zase zpátky, ne? Podrobeny tvrdé zkoušce. Moment.
okolí, ani ta naše special vodka jsem fakt nečekal. Oni ti Rusové taky prejste jsou kde jaký útrej. Kdybychom ho bývali nechali odjet rovnou devítkou, tak jsme nemuseli plitvat vodkou. Co to přivezli? Máte dobré srdce. Tak říká se oni, že jsem dobrák. Ale ne, to já myslím jako silný. Ježišmarja, teď jsem přežil 11 bankrotů, ne? No tak se podívejte. Čarvinin. No tedy všechna čest, pane Čechuro. To když já jsem tady viděla prvního mrtvého, tak jsem sebou sekla. Ale řeknu vám, máte tu recesi dobře vymyšlenou. To zase o Čarvinin stávat. Vodka prichadila. Kaněc? On je takový jako trochu studený. Jistě, proč by ho vezli taky do Márnice? Jistě, Márnice. Vezli do Márnice. No. Ne, pane Čechuro, ne. No tedy, pane Čechuro, no ty chlapi, nic nevydrží. Lokněte si, no hezky, lokněte si, no. Tak, no. No ne, no tak, pane Čechuro, má to splávek, jak ten Čarvinin. Co je? On nedýchá. To přece nemůže dokázat. Teď on je snad vážně mrtvý. No samozřejmě, ale teď se podívejte. Tady, jak vidíte číslo na tom šipu? No? 9. No a bylo už zaškrtnuto. 25. 11:00. Chápete? Ano. No? Totiž ne. No, způsob smrti 9. Šíp. No, šíp. Já jsem měl vlastně štěstí. Kdybych se neohnul, tak šíp, on se neohnul. Já kdybych se neohnul, tak ležím ve futrálu, že? Konečně. Chápete, kde jste? Tady jsou sami vrazy a bankrotáři. Hotel smrti je to. Hotel smrti. No ano, takhle já nazvu ten svůj román. Hotel smrti, no to je přece skvělý titul. Ano, co? To je opravdu skvělý titul. Ano. Hotel smrti. Co? Báječný titul. Nádherný titul. Řekl bych přímo básnivý titul. No nepočujte. Probáhle, uvědomte si, když teď nespojíme svý síly, tak nás šoupnou do jezera. Ježišmarja, proč by mě měl někdo šoupat do jezera? No, protože vám někdo tuhle službičku z týdnu znova klubu předem zaplatil. No, řekněte, kdo pak to byl ve vašem případě? No. Přítel mý ženy. To musí být charakter. Ovšem, vaše žena taky. Tak poslyšte. Vážená autorko slavných detektivních románů, za prvý vás žádám, abyste ze svých urážek laskavě vynechala všechny mý nejbližší, a za druhý už je mi jasný, co v těch vašich knížkách jsem tak často nechápal. Stručnost a jasnost bych prosil. Tak stručnost a jasnost, jo? Tak si sedněte. No tak, sedněte. Tenhle klub byl založen pro ty, kteří zbankrotovali a nemají odvahu si vzít život sami. Za 100 liber odjezd k nebesům, elegantně, bezbolestně, se vším noblesou. Přesně tak, jak to popisuje kolega Stevenson ve své povídce Klub sebevrahu. Až na tu maličkost, že zdejší personál není složen z gentlemanů, takže o nějakých elegantních odjezdech nemůže být ani řeč. Tak je to, pane Čechuro, chápete? A jak jste se ocitla vy? Copak vy se taky toužíte dobrovolně dostat na onen svět, nebo co? No to ne, ale po onom nechutném skandálu, kdy se zjistilo, že jsem ani jednu ze svých světoznámých knih nenapsala, jsem přijala nabídku k sebevraždě i já. Ovšem pouze ze studijních důvodů.
Řekla jsem si, že prozkoumám jejich praktiky a napíšu o tom knihu, která přece jenom nakonec mé jméno proslaví. Ovšem vůbec jsem nepředpokládala, že nás uvězní uprostřed jezera a že odtud nebude cesty zpět. O zdejším personálu už vím takřka všechno. Jen jediné mi zůstává utajeno. Šéf prý tu nikdy nebyl. Ovšem, já jsem přesvědčena, pane Čechuro, že jsem ho spatřila. Tedy myslím, že to byl on. Byl totiž jediný, který nebyl omámený. Byl jediný, který se vracel z hradu na břeh. Ale řeknu vám, byl to fešák, krasavec, ale zločinec. To já poznám na první pohled. No, víte, co mě napadlo, když jsem vás viděla poprvé? Ne. He? Omyl. No. Jako přírody? No, ne. Ne, já jsem si řekla, ten je tady omylem. Co by dělal člověk s takovýmhle optimismem mezi sebe v ráji? Jo! Že by odjezd? Ježíš Maria, co furt máte s těma odjezdama? Poslyšte, my už nesmíme jeden bez druhého udělat ani krok. Jinak je s námi amen. Patrně našlapovat a rozblížet se, kdyby zase letěl šíp. No, a my teď u mě v pokoji promyslíme, jak pojmeme dnešní noc. Jako my dva spolu? No jistě. Já bych si drobátko odskočil, ale to najednou na mě přišlo. Já chápu. Já znám, co tak hrozný zážitek s člověkem udělá. No, ale až se vrátíte z toalety, tak na mě třikrát pískněte a třikrát ťukněte, jo, asi takhle. Jo, jasný? Jasný. Ano. Ťuk, písk, ťuk, písk, ťuk, písk. Čekám. To je šílená. Konečně rozumný člověk. Rozumný. Kdybyste tenhle názor šířil v parlamentu, nemusel jsem tu být. Dějou se tady hrozný věci, pane expremiére. Přímo děsivý. Viděl jsem Čardinina, mrtvýho. Určitě ho probodl ten šíp, co tady lítá chodbou. A tak. Proto hrají. Mezi námi jsem zvědav, jestli si pan Garnet na toho Čardinina připravil nějakou novou řeč. Co jsem tady, mile, pořád jedno a totéž. Rozený politik. A co ten Čardinin, toho přece musíme nějak ohlásit, ne? My? Tichou vzpomínku přece ohlašuje personál. Vy jste si snad obřad nezaplatil? Obřad? Jaký obřad zas? No ten poslední přece. Poslední? Aha. Zaplatil to, víte, že zaplatil. Už dávno. Složenku. Tedy půjdeme. Jako na ten obřad? Taky bych nešel. Loučit se s nějakým schudlým mužikem. Ale co naděláme, příteli? Účast na trizně zde chápána jako jakási morální povinnost. Tak kdo pak měl to štěstí? Kdo to jel? Čardinin. Prý ho probodl šíp. Šťastný to muž. No, šťastný i mě by už odjezd, přiznám se, docela potěšil. Vážení pánové, dovolte, abych vám oznámil, že na pana Andreje Čardinina se již usmálo štěstí. Odjel. Bez nápadu, jako vždy. S Bohem, pane Čardinine. S Bohem, pane Čardinine. A takhle to, pane Čechu, rozkončíme všichni. Kruh se uzavře. Personál Stevensonova klubu vám k obědu přeje dobrou chuť. A jak vy, pane kolego, těšíte se na svůj odjezd? Abych řekl pravdu, nemyslím na nic jiného. A tak se dočkáte. Víte, co je na činnosti tohle klubu nejdůmyslnější? Že z něj nevede cesta zpět. I kdyby si někdo svůj smrt rozmyslel, stejně odtud odjede jenom vzhůru. No ano, ano, pane Čechu, no, tady už vlastně nejsme na světě, tady už jsme v záhrobí.
tady? Myslel jsem, že vám tyto desky předám až po obědě, pane Čechuro, ale když už vás vidím... Vybrané přání označte prosím kroužkem a desky odevzdejte komukoliv z personálu. Přání? Poslední přání přece. Budete mít zájem se před odezdem vyspovídat? No jistě. Člověku pak od těch hříchů tak nějak jaksi hezky odléhne, že? Ano, nikdo z nás není svatý. No to si myslím. Mimochodem, když už jsme u těch přání, nemohli byste mi prosím objednat taxíka? Já jsem si zapomněl holení na bradu, tudíž musím do města. Host Steven znova klubu do města? No a proč ne, jako proč ne? Co? Já teď mě omluvte, musím si na to vyspovídání ty hříchy tak nějak se sumírovat podle závažnosti provinění a tak. Jakmile budu hotov, tak hned se vám ozvu. To doufá. Já jste pravdu, pan. Jsme ve smrtelným nebezpečí. Spálte si kufry, čekám na silnici za hradem. No co tam budeme dělat? Kochat se krásami jezera. Když vede cesta sem, tak musí vést taky zpátky. To dá rozum, ne? Týhle akci velím já zbalit kufry a zahrad. Jo, a otáčet se. Ostražitě se otáčet, kdyby náhodou letěl šíp. Na silnici. No ten se snad zbláznil. Pane Čechuro. Na silnici. Pozor. No co pozor? Nějaký problém? Jaký problém? Tady? Moc pijete. Nevyspovídal, pánové, to je omyl. Já jsem tady omylem, mě jsem jenom manželka poslala na dovolenou. Pane Čechuro. Nějaký problém? Ne, opět žádný. Pardon. My Češi stále běháme, vidíme schody a už běžíme. Mimochodem toho taxíka jste mi objednal. Taxíka? Ale jistě objednal. A však co to vidím, pane Čechuro, pro holení z kufry? Ano, z kufry, vždycky z kufry. Čeká mě velké holení. Na večeři mě nečekejte, když tak mi připravte něco studeného, třeba biftek. Biftek se podává teplý. Teplý? Aha, tak ho nechte vystydnout. Bye, bye. Tak tohle vola mi pan šéf, doufám, vysvětlí. Pane Čechuro, tak co je? No to je dost, že jdete. Mám objednanýho taxíka. Jedeme odsud. Což je taxíka? Víte, kdy naposledy po téhle silnici projelo auto? To samozřejmě nevím. Nevíte? Tak já vám něco ukážu. To se teda budete divit. Vidíte? Tak tohle údolí bylo celé zatopeno. Jen ten hrad zůstal uprostřed trčet. Proto to ti gangstři taky koupili, protože odsud se vlastně nikdo nedostane. Prosím vás, přece jsme sem nepřiletěli vzduchem. Ale... Pst! Co? Oh, jedou. Kdo? Věřitelé? Ale... Prosím vás, pojďte. Ne, kufry. Nějaká ženská a hezká, že ona střídá Čardynina.
To je velmi bystrý úsudek, pane Čechuro. Ten klapot, to šlapadlo, ten řidič. Přesně takovej jsem měl sen. Strašidelný. To nebyl sen. Takhle jsem přivezli každýho. Ale pro nás je strašně důležitý, že vůbec dneska někoho vezou. Protože my, pane Čechuro, na tomhle šlapadle opustíme Stevensův klub. Jo. Jo. Chudinka moje žena, kdyby tušila, že mě vlastně poslala na odpočinek do popravčí komory. Pane Čechuro, promiňte, ale některé vaše úsudky nejsou zrovna bystré. Co pak jste to ještě nepochopil? Ta netuší, ta to ví. Co ví? No, že vás poslala na odpočinek. Ovšem na věčný. To vám jaksi zapomněla říct, že? Tak, poslyšte, madame. To už je dneska podruhý, co se mi snažíte naznačit, že moji ženu podezíráte z něčeho velmi nepěkného. Dovolte mi, abych vás laskavě upozornil, že moje žena je milující světice. Rozumíte? Milující a k tomu ještě světice. Dejte to sem. Počkejte, já tam mám ruku. Mně to jedno, tak si tam nechte. Nepůjdem radši nudy? Ne, protože ke šlapadlu se dá jít jedině tudy. Ještě. Promiňte, šéfe, ale chlapce ta zpráva velmi potěšila, mě ostatně taky. Opravdu krachla burza? No to je skvělé, to snad ty bankrotáře budeme brát na pořadník, ne? Přehled současných odjezdů? Jistě. Takže jako první odjede pan McFerrell a to způsobem číslo 5. Předpokládám, že k jeho odjezdu dojde tak, no, do 5 minut. Vy jste taky dostala 5. Čechura? Tak ten je tu teprve krátce. Myslím, že na cestu by se mohl vydat pozítří. Cože? Ještě dnes? Ach tak, osobní zájem. Jistě, tak v tom případě odjede třeba hned. Připravte další vor. A že jsem tak smělý, šéfe, ten Čechura nepůsobí na mě zrovna jako běžný host. Chová se velice podivně, jako by na onen svět snad ani nechtěl. Jistě, že vaše věc, pardon. Tedy jak si přejete? Do vašeho příjezdu vylidnit klub a připravit se na nápor zkrachovalých burziánů. Těšíme se na vás, šéfe. Tak mládenci, do šéfova příjezdu tu nesmí být ani živáčka. Takže hromadný odjezd? Přesně. Slyšela jste to, madam? Prý má na mě zájem nějaký šéf. Dokonce už mě stlouká i von. Prosím vás, kdyby jen vám, všem. Ne, ne, pane Čechuro, my musíme teď zasáhnout. Přesvědčíme ty bankrotáře, že zemřít dobrovolně je vlastně... To je kravina, já... No ano. A nebo je dostaneme z tohohle hotelu smrti třeba násilí. Tak dobře, no ale jak to chcete udělat? Vždyť jste to slyšela. Třeba tomu McFerrellovi zbývá už jenom 2 minuty. No já? No tak s ním začnem. Tak jo. Tak s ním teda začneme. Tady Collinsová. Ráda bych prodiskutovala s panem McFerrellem jistý filozofický problém. Nevíte, kde bych ho našla? Ano, děkuji. Medituje ve věži. Kousek. Nějaká Marilyn Eastwoodová. Otec zbankrotoval. A milenec se s ní rozešel hned, jak zjistil, že dcerka nemá ani vindru. Jo, láska. To je ta kráska, což dneska přivezli. Ale na krásky teď není čas. Rychle na věž. Proboha, dělejte, ať to stihne. Ale ne, ale hradba svítí. Stát, proboha! Buďte ve střehu, pane McFerrelle, jinak odjedete 5. Prý už vám zbývá jenom 2 minuty. Hrozí vám smrt. Opravdu, to rád slyším. Pětka. No, ježmarja, 5 byla taky... U mýho jména. Klid,
Mě není dobře. To klidněte se, madam, vy odsud nikam nepoletíte, o to se postarám, já už jsem zvládl horší šlamastik. A co poslední přání, pane Čechuro? Vybral jste si už? Abyste rozuměl pečlivě, dbáme na to, aby všechny služby vámi zaplacené byly námi skutečně provedeny. Jste. Neradi bychom totiž, aby od nás hosté odjížděli nespokojení. Nespokojení? Ale to my nejsme. Naopak všechno probíhá v naprostém pořádku. Víte, madam? Jistě, to je skvělý klub. Zvolte číslo. Co to? Číslo posledního přání. 7. Bych si dovolila doporučit. Velmi dojemné. Tak tedy, je-li to možné, tak 7 bych prosil. Dobrá, tedy 7. Očekávejte nás ve svém pokoji, pane Čechu. Za půl hodiny. Přesně. Proboha, co je to těch 7? To je zborový zpěv. To je jediné přání, u kterého se schází veškerý personál. Veškerý, chápete? Nechápu. Ne? Tak téhle akce budu radši velet já. Jdeme. Kam to zase jdeme? Obhlédnout místo činu. Výborně. Jsou dvě. Jednu patří personálu a na druhém přivezli tu krásku. Zatím stojí štěstí při nás, pane Čechora. Tak pojďme. To půjdeme zas přes tu márnici? Zas. Teda řeknu vám, ten krach na burze, to nám byl červ družen. Je moment, ty dva vozejky by se nám v krajní nouzi mohly hodit. Pomoc! Pomoc! To tady se nezdí! Pomoc! To je přece... Madame, ne, počkejte, madame, ne, na mdloby teď není čas, no tak, madame. Pane Metrele, kde jste se tady vzal? My jsme mysleli, že je po vás. Omluvte, prosím, můj zevnějšek, ale při překonávání tak výrazného výškového rozdílu se mi spustila z nosu krev. Nic, vy jste přežil svou smrt? Díky bohu, díky bohu. Víte, že to propadlo nahoře není skutečným propadlem? Geniální úniková cesta, je to skluzavka až do podzemí. Řeknu vám, přátelé, že až tam jsem si uvědomil, jak je život krásný. Krásný, říkáte? No přesně tak. Poslyšte, pane McFerrele, když už jste tak zásadně přehodnotil svůj přístup k životu, mohli bychom vám položit jednu otázku. Nechcete nám pomoct zachránit i ostatní členy klubu? Imbecilní byly ty vaše zákony. Zničili nejen mě, ale srazili na kolena celý národ, pane. Celý národ. Všechnu svoji sůl bych vám za to nasypal do očí, kdybych ji měl. Pane bože, já chci odjet, odjet. No ale to se dá zařídit. Cože? Pánové, no. Pánové, naskytla se jistá šance, jak opustit Stevensonův klub. Do půl hodiny jsme na druhém břehu. To je pozdě, já musím ujít hned. Já chci zaslit, profiknout mečem, vypít kyselinu sírovou, ale hlavně chci odjet. Si nerozumíme, my myslíme na břehu, ale za vodou. Na svobodě. No. Vezeme. Vyloučeno. To je vaše poslední slovo. Gentleman své slovo nikdy nebere zpět. Ani biznismen. Tak pánové, můžete. Tak, honem, honem, honem. Takže až ty dva naložíme na šlapadlo, dáme vám zvukové znamení. Do té doby nesmí personál opustit váš pokoj. Jasné? Skvěle jste to vymyslela, madam. Obdivu hodně. No. Jsem vás, ty komplimenty si nechejte až za vodu, ano? Jo, jo, správně, správně. Tak a tady máte klíč od mého pokoje. A tvůj, tvůj, tvůj. No. No. No a my dva? A my dva? No, my dva do výtahu. A i mi potěšením.
Já jsem tu kvůli tomu poslednímu přání. Přesný. Začínám věřit, že člověk za celý život smí několik vagonů jídla. Když dovolíte, přenechám vám pana expremiéra. Přece jen asi víc živil svého ducha než tělo. Velmi laskav. Z posledních přání bylo vybráno číslo 7. Že? Ano, prosím. Promiňte, a to už jsem opravdu v pořadí? Buďte rád. Blahopřeji. Děkuji. Repertoár našeho sboru není pravda příliš rozsáhlý, avšak přesto se táží. Přál byste si zapět nějakou konkrétní píseň? Nějakou veselou. A hlavně dlouhou. Hodně dlouhou. Moc jsem si tou výměnou nepomohla. Premiéři mají pravděpodobně i ducha stěžklýho. To si často myslí nejeden národ, ale jako postřeh je to přesné. Tak, a teď skopečka? No tak z kopce, to jde premiérům vždycky dobře. Když tak na vás hledím, madam, tak ani jako filozof nemohu souhlasit s názorem, že člověk dnem zrození začíná stárnout. Pojďte rychle, než dospívám. Absurdní, že až v klubu sebevrahů člověk potká někoho, s kým by chtěl protančit život. Pane McFerrele, nerozptylujte se pořád, jinak skutečně opustíme tenhle klub jen jako mrtvoli. Toho bych ovšem na dosmrti litoval. Teď znamení. Tak, a vší silou. Silněji byste nemohl. Ukažte. Co je to za rány? Už přestali. Bůh ženej Čechurovi. Honem zpátky. Za ním! Co pak nevidíte, že je zamčeno? K východu! Nejde to, on ukrad Andělička! Krucifix!
Šéf má na něm osobní zájem, pitomci. A co postel? Rozjet! Rozjet! No rozjet! Ano, rozjet! Pojďte! Šéfe, ono to nejde, nějak se to zaseklo. Tak protáhnou ty se! Víte, hovrzte! Šéfe, tyhle jsou taky zamčený. Že on se spiknul s tou babou. Tak ty dveře vyražte! Najít je! Oba a toho Čechuru nechat odjet! Přednostně! Ticho! Ticho, ticho! Výtah! Jdeme! Ježišmarja, teď mi to došlo. Co? Že oni chtějí zdrnout na šlapadle. Teda já ti něco řeknu. Mentálně si nikdy nebyl žádný borec. Rychle střílet! Hned střílet! Hlavně potom Čechovi! Tamhle jsou! To už netrefím, šéfe. Ať si jedou. Naivové. Teda řeknu vám, teď už chápu pocit šlapající veverky v kleci. Je podívejte tamhle. Na břehu. No jo, auťák. Změňme směr, přátelé. Tam. Tam. Hezky si tu zřímněte, my se o vás postaráme. A teď, pane Čechoro, tu krásku tam. No. Tu sem doprovodím opravdu velice rád. No. Ježišmarja. No tohle. Pro Krista pána, oni sem nepřivezli omámenou, ale opilou. Ticho tam! Ja, hele, moje auto. No tak, už vím. No. Hele, vyčím silnici, záhnu. Najednou les? Ježišmarja. Křičte tak nahlas. Co by tam je? Co když tady někde jsou? Ticho, Těžký poobyčný stav. To znám. Ano? Že jsem chudá, ti vadí. Ale když byl otec miliony, to jsem ti byla dobrá. Jaký miliony, proboha? Ticho! Vy si mě s někým pletete? Zmizno. Já jsem Čechura z Prahy. Ono mě nevnímá. Ono mě vůbec nevnímá. Já! Odeču! Vrátíte, slečno. To snad ne. Proboha, chytě jí, nebo se utopí. Nelezte mi do vany, nejsem oblečena. No tak, nekřičte tak. To se mi snad jenom zdá. To není možný. To je neuvěřitelný. Ano. Ale co? Co pak to neslyšíte? Ale ano. Autobus. Stevensova klubu! Já mám předplaceno!
Já chci umřít! Já chci umřít! Slečno! Slečno! Pojedeme do klubu, ale do úplně jinýho klubu a tam to pořádně roztočíme. To, že žijeme, to je důvod k radosti. Proč on mě vlastně opustil? Já jsem ho měla tak ráda. Já jsem ho milovala. No tak třeba se zase najde nějaký takový úspěšný, pohledný, dejme tomu slovanský typ. Z Čech, no. Že? A vyskočíš každou na něj, každou na vás, každou na život. Slečno, život teprve začíná. No? Jak začíná? A proč myslíte, že jsme z toho Steven znova klubu uprchli? Počkejte, vy mi chcete namluvit, že jste... Uprchli ze Stevensova klubu. No jistě, že? Ano. A ujišťujeme vás, slečno, že se jen tak něčím nenecháme otrávit, víte? Správně, pane Čechur. Tak. A do prdele. Významný český průmyslník Alfred Čechura spáchal sebevraždu. Dobrovolně odešel z tohoto světa, dluhy, bankroty, vystřičáci. Ano? Snad jste konečně pochopil, pane Čechuro, že z našeho klubu opravdu nevede cesta zpět. Je naší profesionální ctí poskytnout každému hostu všechny služby, které si zaplatil. A to i proti jeho vůli. Přeji vám hezké poslední ráno. Kruci. A rychle, a rychle. Jakou nehoráznost píšou o mě v novinách. Už prý jsem po smrti. A co si myslíte, že v Čechách píšou o mě? No, já jsem taky po smrti. Podívejte. Taky. No, to budeme pěkně dlouho živí. A tím si nejsem taky. Rychle ke vchodu. Jo. My se známe? No ovšem, mějte se na pozoru. Přišla jste do Stevensova klubu a chtějí vás tu zabít. To nebyl dobrý vtip, pane. Slečno, vzpamatujte se. Jste bez milence, schudla jste, opila jste se a naprosto dobrovolně jste vlezla do tohohle hrobu. No, jestli nám neuvěříte a neutečete s námi, tak vás utopí v jezeře. A nebo vám zakroutí krkem. A nám pochopitelně taky, pokud nás tu najdou. No, jste v hotelu smrti, děvenko. Šílenci. Pomoc! Šílenci! Možná tady někde jsou. Možná, že je to nějaká léčka. Možná, že vám jde o život. O život, slečno. Ano. Jde mi o život. Ano, to víte, že ano. Dámy a pánové, personál Stevensova klubu vám přeje šťastnou cestu.
Co to blíká? Co tam zvučí? Ty jsem vám říkal, že jde o život. Ty to zůstaň, kdyby volal šéf. A vy dva? Myslím, že pan šéf bude spokojen. Stevensův klub, přátelé, je připraven na příjezd nových hostů. Uklidit. Právě odjeli poslední hosté a Čechura byl mezi nimi, šéfe. Ti dva, co zůstali na břehu, ex-premiér a Bixby, tak o ty se už jistě postarali dva mý nejlepší hoši. Myslím, že naše bohulibá činnost už nemá v této chvíli žádného svědka. Jistě, šéfe, těšíme se na vás. Do hodiny je tu. Zlatý bankroty, co? Do jezera uklidit! Samozřejmě, že všechny čtyři. Nezdá se ti nějaký teplej? Tenhle filozof, ten prej byl strašně na ženský. Ta posledního prej dohnala až sem. Co pak ženský? Stejně sem všichni ty chlapi jezdí jenom kvůli nim. A rychle, ještě začnou hledat. Slečno, vstávejte, už můžem. Proboha, oni jsou snad mrtví. Ježíš, Maria, ona omdlela. A to nevadí. Nebudit, jinak začne ječet. Nebo zpívat, jedem. A já věřila, že vás do tohoto klubu dohnala úroveň lidstva. No ne, všeobecný mravní úpadek mě do toho sebevražednického klubu dohnal. Žádná žena na tom si trvá. Ale, pane McFerrelle. Dobře, ale musím zdůraznit, že ta láska nebyla opětována. Bohužel. Snad bohu dík, ne? Co si to tam pořád čuškáte? Ale zrovna říkám, proč právě hosta z Čech považuji za výjimečný případ? Madam, co Čech to výjimečný případ? Od jak živa? Ovšem řeknu vám, toho jejich tajemného šéfa bych velice ráda blíže poznala. Opravdu? A směl bych vědět, proč? Pouze jako zločince bych ho ráda poznala, pane McFerrelle, ne jako muže. Ach tak, to prosím. Už vím. Já jsem se chtěla nechat zabít. Ježišmarja. Já jsem chtěla jít do nějakého vražednického klubu. No jistě. Tamhle stojí moje auto. Proboha, kdo ho tak blbě zaparkoval? Za svý prd. No tohle? Co děláte v mým voze, pánové? A kdo vlastně jste? Vy všichni. To je marný, ta neví vůbec nic. Ale... Tak, pane expremiére.
Ničemové, kde je expremiér? Kde je Solnar, co? Mluvte! Svázali nás a utekli, ale daleko se nedostanou. Ani oni, ani vy. Tiše, Roubík. Slyšíte? Že by zas autobus? To ne, tak hloupí přece nejsou. Slečno, rychle, klíčky od vozu, máte? Nemám, nevím jak vám, ale mě se autobus hodí. Proboha, slečno, vzpamatujte se. Co je? Mimochodem, v tom autobusu jste ke mně byla vstřícnější. No dovolte, já jsem vás v životě neviděla. Museli nás vidět šlapat. Madam? Pane Čechuro, pane McFerrele. Je-libo odvoz, panstvo? A když jsem se v tom autě probudil a zjistil jsem, že jsme na druhé straně jezera, povídám. Pane Bixby, přežili jsme svou smrt. A to je jasné znamení, že nás pán Bůh ještě nechce. Žijme si tedy veselé dál. Dál? No ovšem. Všichni ve vládě i v národě jsou přesvědčeni, že jsem odešel z politiky a následně i ze života. A to na věky. Zachovat se jako gentleman. To byla má výzva všem, kteří státu škodí. No jo, ale kdyby takhle gentlemansky odešli všichni politici, kteří škodí státu, tak by padly celý vlády. No jistě. To v Čechách neznáte? Já kategoricky trvám na svém usmrcení. Já chci zaplatit. Já chci umřít. Já se chci vrátit do klubu. Tak už chápete, proč jsem ho svázal. On se tak těšil na smrt, i když jsem přemohl obratně ty dva holohlavce a nekompromisně uložil do té limuzíny. On mě ožebračí zákony a teď mě žádný umřít nenechá, sičák! Ale jak jste vlastně přišli k téhle jejich nádherné limuzíně? V té pro nás ti dva bezvlasí gentlemani přijeli. Aha. Než dostali roubík, vyzvonili všechno. Stačilo jim šikovně odebrat tuto věcičku. Já už půl dne jezdím tady kolem jezera a čekám na vás. Já jsem prostě odmítl uvěřit, že byste byli tak hloupí a nechali si tam tu svou svíčku života zhasnout. Mám tomu rozumět tak, madam, že i vy jste se rozhodla uchopit nevydařený konec svého života za lepší začátek. A je snad v tomto voze někdo, kdo nemá stejný úmysl? Já ho nemám! Dosolil jsem gangstře! Uvědomte si, že my máme naprosto ojedinělou šanci začít život znovu. Od nuly. My všichni jsme vlastně mrtvoli, řádně pohřbení a srdce rovně oplakaný. To bych se divil. Třeba nad politikem se pláče jen zaživa. Proč nás zastavuje? Doufejme, že si nás jenom s někým plete. Pojď. Představím tě. To jsou mi zaměstnanci z klubu. Co pak je to za gentlemana? To je ten šéf. Aspoň jim budeme moci poděkovat za Alfreda. To oni ho tam. Ano, to oni ho poslali na onen. Tak šéf. Mizíme. Ta bestie. Honem, všechny nastupuj, holem! Dělej, jedem, jedem! Počkej. Když dovolíte, pane expremiére, teď vás zase provezu já. A pak, že z toho klubu ty blba nevede cesta zpátky. Vždyť volali k sakru, že už odjel. Co pak takhle vypadá mrtvej manžel? Přidej! Svině, hyena, zrůda. Měla jste pravdu, madam, plivnu na její hrob.
No, jestli nespomalíte, plivnou oni na náš. Jeden prošustruje i to, co nemá, druhý si zas myslí, že je genius zločinu. Neschopové jste oba! Ježíši, přidej! Děvka! Lotr! Darebáci! Skončila jsem s Čechurou, skončím i s tebou! Se všema končím! Co chlap, to věšák na hadry, nic víc! Já nevěšák! Já co řeknu, to splním! Dostanu ho tam, dostanu. Já to dokážu. Dokážu, uvidíš? Jo, jo. Dej mi šanci, Evženie, dokázat ti, že já to dokážu! 11 bankrotů mi bylo fuk, ale zrada? To nepřežiju. To, co já? Co nepřežiju? Ty to nepřežiješ, holčičko! Já to teda dokážu. Dostanu ho tam, dostanu. Já to dokážu. Já to dokážu. Jo, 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 já jo. Dej mi šanci, Evženie, dokázat ti, že já to dokážu. To teda jo, uvidíš. Tak to je konec. To v žádný případě. Vystup! Co pak hledáte? No, tohle. Já jim dám dovolenou. Ale pane Čepulo, opatrně. Obávám se, že ta zbraň bude nabitá. Mě sedme, proboha, sedem mě! Hlídat ho. Ano. Nevrhejte kulkama, kterým nemohou učinit šťastným. Stůj, ať ti můžu do očí říct, co si zač. Ty mrcho. A vrahu. Stůj, mrkotne, ty záče. Vyzývám tě na souboj. Miloval jsem tě! Věrnej jsem ti byl! Fabriku na hračky jsem ti vyhlídnul! Samý výhodný koupě! Všecko jen kvůli tobě! A ty? Proboha! Evženie! Evženie! Evženie. Co já teď tady bez ní? S Bohem, přátelé. Ne, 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 pane Čechulo. Ježiš, to ne. Odejít ze světa. Zbláznili jste se? Co myslíte, že to je? No, co myslíte, že držím? No, co to je? Mrtvoli samý zdechliny. Pomyl, příteli. A vy to víte. Krásný dívčí zadeček to je. A nebo snad ne? Přemýšlejte, chlape. Ale jedna věc mě vrtá hlavou. Jak se vlastně začíná po smrti znovu žít? Dá se na to vůbec přijít? Ale dá. Už teď mě napadá jedno velmi zajímavé řešení. Drž se! Já to dokážu, slibuji ti, Evženie. Já to dokážu, to já ho tam dostanu. Uvidíš, dostanu ho tam. Já to dokážu. Madame Luisa McDonaldová. Zde. Madame Emilie Greta Emeska von Brett-Pintoffová. Zde, prosím. Dále Sir George Humprecht. Zde. Sir James Anderson. Ano, prosím. Samuel Wilcox. Zde, prosím, ale také sir.
Sir Samuel Wilcox. Sir, prosím. Pardon. A sir Charles Humphrey? Toho se nám bohužel nepodařilo přesvědčit. Zřejmě někde solí. Let Wrexham Dover. K odletu připraven. Přeji hezký let. Skvěle jste to vymyslela, madam. Ostatně jako vždycky. Myslím, že mě s vámi čeká opravdu velice netradiční posmrtný život. Ještě jsem tu já, přáteli! Ale ne. Bigsby! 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 Tak přece! Já na vás nejdý dál! Zatím vaše řidičky o krásném životě! Teď už se ke slovu nedostanem. Víte, co mi řekl doktor? Že mám ledviny a odchodu a vysoký tlak. A sůl mi zakázal. Tak budu sladit všecko a podnikat budu. Desítky klubů Stevensových založím po celé Americe. Tam je sebevrahu dost. Ale varuju vás. Jestli v té Americe zbankrotuju, tak mě na tomhle světě neudrží nikdo ani pár milů. Jenom na zkoušku tu Ameriku beru. A když to nevíde, vidíte, definitivní. A to jsem vám chtěl v těch výšinách učinit jeden pozoruhodný návrh. Ano, a jaký? Požádat vás o ruku. Proboha, nespadne to? Ne. Pokud letíte s politikem, má drahá, s pádem počítat musíte. Ať fyzickým, či morálním. Ovšem, pokud letíte s Čechem, je to mnohem bezpečnější. My Češi se držíme zásady. Stokrát padnu, stokrát vstanu. Ale to se říká o Američanech. Opravdu? V tom případě? Už jsem Američan. Víte, madam, co v té Americe napíšu? To nevím. Román. O nás dvou. Proboha, co když se to nepovede? Tak ho vydáte pod svým jménem, ne? Ráda. Pod jménem Andersonová, že? Promiňte, madam, že ruším, ale ten pobyt tam stál za to. Veďte. Já se domnívám, že ano. Základní informace o letu. A zcela na závěr dovolte, abych žertem prohlásil, že pokud příště nepoletíte opět s naší společností, tak jste sebevrazi. My a sebevrazi! Slyšeli jste to? To se teda vůbec! Sebevrazi! Wrexham, Dover a lodí do Ameriky. Krásná představa, že? Krásná, to jo, to jo, to jo. Dokážu to. Dostanu ho tam. Dokážu.